Ahoj rybáři a rybářky. Čau lidi. Dnes si představíme přívlačový podběrák a snadnou instalaci magnetického držáku. Má univerzální vytvortů závit. Šoupa je tam. Prostě jednoduše si můžete vlastně dokoupit k přívlačovému podběráku, který si koupujete bez magnetu, tak si vlastně můžete nainstalovat dodatečně magnet. Součástí magnetického držáku Predator je speciální ocelové lanko potažené gumou, které brání ztrátě podběráku. A možnost jeho použití si rozebereme příště. Buďte King of Ryba a mějte se krásně. Čau. Čau.